Čus lidi, já jsem Reddy a dneska tady máme další díl ze Subnautiky a přemýšlím, co dnešní díle budu asi tak dělat, protože nemám vůbec žádný nápad. Jen tak mimochodem, ještě předtím, než jsem začal natáčet, tak jsem si všiml, že náš komunikátor zachytil zprávu, tak si jdeme přece jenom poslechnout. Vás pustit. Aurora, do you read? Over? Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Altera. See what the long range scans pick up in the meantime. Jako konec? Cože? Kurva. Aha, tak prej nám toho úplně nějak extra moc neřekli, no. Jsem tak všiml, nejsem nedávám pozor. Takže, v dnešním díle, já se podívám za prvý, co máme, jestli máme nějaký nový blueprinty. A mohli bychom konečně získat řezačku, protože bych se chtěl podívat do té zakázané místnosti, kam, kde jsme byli minule, ale nedostali jsme se tam, protože ne, jsme tam nemohli, ale zase tady už máme připravený C-mod, do kterého nějakého dílu si ho uděláme, netuším. Ale asi budeme potřebovat víceúčelová místnost, výborně. Ale jo, to si bude, ne hovno, my si budeme muset udělat tu, kurva, a máme i, máme tady generátor, ok. Máme tady pár generátorů, ale tady máme nějaký židle, to není tak úplně důležitý, máme okvárko, hovno, nice. No nic, jdeme se asi zase prozkoumávat, protože musíme najít tu posranou řezačku. Ach, tady ty vole, to jídlo. Kámo, tohle to říkám vám, hej, hovnoč. Kurva, já jsem zmatený taky těch streamů, ale už jsme dlouho nenatáčeli. Tak já normálně tuto nikdy nesklame, kámo. Teď úplně přemýšlím, co jsem to vybral za hovna, ale že prostě, já, jak jsem zvyklý furt z těch streamů, že hej, říkám hej, chat a tohle. Kurva. Normálně, aby pravdu řekl, jsem totálně přestreamovaný. Ale to teď nás jako nemusí nějak trápit, teď konce hlavně pojďme užít video. Takže sníme tady toho malého lotopuse, což rád, výborně, máme jenom 50, dáme na stovku, ať nechcípneme jako v minulém díle. To jdem, oh, jak se jim říká, vole, já jsem to zapomněl, to je ten, vole. Žoko, tak debilně držím v ruce, vole, ten vypadá, kdyby neměl týden vodu. Počkej, pojď sem. Pocem ty třetí šmejde. A jmenuje, jak se jmenuje, tak ten kvík, ale vole, to je Čumík, jej! To je Čumík. Jo, je poněkud kokot. To je řvízecí brutalita. Tak, jednu si necháme u nás v inventáři a můžeme vyrazit na nějakou tu výpravu. Jen tak mimochodem ještě, oho, tady máme nějaký ty senzory, ještě koukám. Kurva, ho ztratil, jo, tady. No prostě, no, aha, tak mi, já radši budu plavat na druhou stranu. Ještě teď, než prostě někam doplujeme. My můžeme plavat k té lodi vlastně, jo, jdem to tam prostě. No prostě, abych vám pravdu řekl, tak další, takhle, kurva, teď, já to mám takhle, lidi, já nemám žádný scénář připravený, takže teď to budu říkat tak z hlavy, takže budu totálně zmatený, a teď jestli za náma jde nějaký hovny, usne, nejde mě. No prostě, teď, no, jak jste mohli zachytit, tak na posledním streamu, asi 8-hodinovým, tak jsem říkal, že možná, nebo spíš určitě, začnu pomalu přecházet na Twitch. Pravda to je, už to všechno plánujem, jenom vám chci říct, že na Twitchi tak budem streamovat více spíš hororovky, Welcome to the Game například, potom třeba nějaký ty příběhovky, prostě všechno okolo, kromě Minecraftu, a tu těch, jako je hoven, jako je třeba Fortnite. Dámy a pánové, já se chci omluvit, ale tam jsem se s tím Minecraftem přeřekl. Minecraftem streamovat nebudeme, ale prostě všechno okolo kromě Minecraftu. Ale Fortnite ten nestreamu ani to, protože to je Fortnite, je totální hovno. Takže ne, Minecraft jsem nechtěl urazit a jdeme zpátky do videa. Jo, to třeba ne, ale no, to budeme právě hlavně streamovat tady na YouTube, k tomu jsem se chtěl dostat, že ještě budeme stále streamovat i na YouTube, ale oh, hovno, co jsme to našli? Co to je? Fragment podmořského kluzáku. Ne, ne! Hovno, kluzák! Nice! Výborně, no prostě, abychom se k tomu dostavili, tak v Minecraftu, co? Na YouTube, tak budeme stále pokračovat v Minecraftu, streamy s Minecraftem, minihry, topics, Michal, Easyček. To budeme stále pokračovat, ale na Twitchi, tak tam budeme streamovat spíš hry, které jako nebudou
Minecraft, protože to bude spíš na tom YouTube. Takže tam, jestli chcete ode mě vidět nějaký jiný hry, tak spíš koukejte na Twitch a uvidíte to i živě. Ale ještě netuším, jaký dny budu streamovat, takže to vám přesně ještě teď říct nemůžu. A to bude zasekl na žaludky, ty píčo mrtvej. Hovno, on se zasek, pojď, tak tebe ušikanuju, kámo. A jsi mrtvej. Hacha. Hacha. Tyjo, já si tě nemůžu naskenovat ani. O kurva, nemám kyslík, do píče nahoru. Má 5 vteřin. Dobrý. Stěl jsem to. O kurva, co to tam kouká na mě? Aha, to je ostrov. Ok, už máme jeden z mála podmorský, vlastně hovno, my potřebujeme ještě druhý, budeme mít podmorský kluzák. Takže musíme dneska, musíme, ale bojka, tak to už máme, ale i tak si vezmu. Tak musíme získat podmorský kluzák, dámy a pánové. Oh, můžu z toho nadechnout? Počkej, proč se nedělá bubliny? Dělej bubliny. Dělej ti malej. Oh, hovno, já jsem se u toho. Ono mi to dává kyslík! Tak tebe mám rád od teď. Ok, já jdu nahoru, protože tady na mě udělal vole. Ah! Pomoc! Co pak máme tady? Máme tady... Ah! Pomoc! Ne! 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 Kurva, tady! Kurva, já jsem se lek. Ne, jdu prdele, druhý! Ah! Dobrý, on je tamhle. Uf, lidi, omlouvám se, jsem teď vyřval bobínky, jo? Ale... Hold, když se lekneš, tak se lekneš. No nic, já to tady seberu. Co mi tady zanechali ten trus v tom? Já to seberu, protože se to bude hodit. Ale nikde tady nevidím nic na skenování. Jak to, kurva? Podmorský kluzák! Oh yeah! Dámy a pánové, máme podmorský kluzák! Uhu! Tak my máme tady něco. A tady je daleká, tak si děláš prdel, další podmorský kluzák. Dámy a pánové, my máme štěstí. Jdeme si ho za chvilku hned vycraftit. To natáčíme 10 minut a už máme nový blueprinty. To mě poser. A tady nahoře, ty vole, to je bazínek. Ne, to není bazín, to je okno. Ok, co tady? Co to je? Kávovar! Tak ten se hodí. Ty vole, mohl bych si dát kávu. Kávovary, nazdar. Tak tebe budu mít rád. Kdepak tady může ještě něco být. Nikde nic? No tak si na seriádu dal. Ok, jdeme nahoru. A jdeme zkontrolovat, kde tudy, kudy je loď. Protože k lodi bychom se měli... A tudy je loď. K lodi se potřebujeme dostat. Jinak v minulém díle nám vybouchla ta loď. Takže jste neviděli, byste se podívat. O, ty píčo, tady je trosek. Hele, není tady náhodou ta věc? Ne, není, dobrý, to je úplně něco jiného. Dobrý, mě to připomíná jenom tam, kde jsme byli v posledním díle. No, ok, prosím, ať je tady ta řezačka. No, ne, podmorský kluzák, ale i tak nějaký titany navíc. Ty vole, teď jsme dostali novou zprávu. Další kluzák, kam děláš si prdel? Teď tady jsou všude kluzáci, kurva. Ne, já chci řezačku, prosím, jednu řezačku potřebuju. Tady nic, oh, tady nic musí být, pomoc. A další kluzák, hejte, kámo, tak jde do prdele. Kolik mám těch titanů, ukaž. No ty vole. Já teď nesmím chcípnout, protože mám strašně dobrý věci. Nebo, že by, hovno, počkej, yes, dostaneme se do toho, dostaneme se dovnitř, tady potřebuji opravit, rrrr, yes, jsme vevnitř, dámy a pánové, a kurva, mám 12% kyslíku, ne, ne, dobrý, naštěstí jsme dostali nahoře, já jsem to říkal, jestli nebudu potřebovat náhodou kyslík, tak dobrý, a dolů. Měl bych si vyrobit tu svítilnu, když tak na tím uvažu. Ok, co tady máme? Ty vole, já tady budu potřebovat tu odrážečku. No tak teď ji úplně kompletně do prdele. Já to potřebuju tu odrážečku. Tak sem se prý zase dostaneme v nějakém jiném díle, kámo. Nebo počkej. Nebo? Můžu tady... já jsem zmatený. Kurva, kde je nahoře, kde je dole? Do píči, kam jsem se to dostal? Ale to je háj záchod. Aha, to není záchod. Ok, něco jsme získali. Ne! Ne, yes! Můžeme si udělat náš seamod! Můžeme si, dámy a pánové, konečně udělat seamod. Ne. Nice. Můžeme si udělat seamod. Ty vole, hned ve třetím díle, ve třetím, já nevím. Ty vole, kámo, tady toho je. A já musím rychle zpátky. Ano, teď budu... Do píče, kudy tudy? A teď odkud jsem přišel? Do prdele. Já jsem se ztratil. Jo, dobrý. Ježiš, to je nechutný.
To je nechutný. Jak si to úplně převrací ten pohled. No nic, jdeme zkoumat dále. Oh, kámo, v příštím díle si prozkoumáme hlubiny. Půjdeme do nějakého jiného biomu. To bude ono. A to jsou další trosky, ne? A musíme najít tu řezačku. Takže snad ji najdem buď v tom nebo příštím díle, protože... Ne, to je širok. Takže doufám, že ji fakt najdeme co nejdřív. A měl bych si vyrobit to světlo, když teď tak na tím uvažuju, ty vole. No nic, tady máme... Co to kurva je za krystal? Ty jsi křemen, aha. Tak to... Jdeme víc nahoru. Tady jsou samý kabely, tamhle nějaký hovno, tak já se tam dopodívám. A ne, to jsou zase jenom kabely. Co tady? Tady to vypadá trošku zajímavějš. Tady nic? A ne. Ty vole. Proč tu někde není ta posraná řezečka? Vr. What the fuck? Hví do lodičky. Co to do píče bylo? Můžeš? Fakt můžeš? Čau. Já zrovna natáčím. Já jsem řekl, protože jsi na tlachtání a ne natáčení. Protože to Pix chce je slyšet. A jo, tak nás tam přesuní rovnou. Ok. Jinak můžeš pozdravit do videa. Hello. Oh, co to? Oh, yes, máme lékárničku, dámy a pánové. Nice. Co to do píče tady je, tma? Tak, tady to vypadá, tady něco svítí, tak jdeme zatím. Uvidíme, jestli se tam dostanu. Tady nám něco svítí. Další lékárnička, no tak dílo prdele. O, tamhle také něco svítí, tak jdeme tam. To jsou divné zvuky. To jsou oči, ne, to nejsou oči, to jsou dvě ryby, aha. Nic je tady? Voda. No jest, to se mi hodí. Že hovno vidím, no tak tam nejdu. Tam to vypadá nelidsky. Tak jdeme rychle nahoru. Ah! Co to do píče bylo? Co to kurva bylo? Ty vole, já mám husinu. Já mám husinu až na prdeli normálně. Tak, já se rychle dostanu domů. A jdeme si vyrobit buď C-mod, anebo si jdeme vyrobit naší... jak bych to říkal... Tuto pičovinku, ten podmorský kluzáček. Abo ty vole... Já budu potřebovat baterii, no kurva, a doufám, že máme doma měď. Kam ta voda je zelená? Ta voda je zelená! Hovno! Ta voda je zelená! Hustý! Ty vole, tak dobrý matru jsem si dal, ne? Dámy a pánové, tam se půjdeme, kurva, mám husinu jak prdel, ne? Máš za prdelí. Ty vole, hej, dámy a pánové, normálně, až si vybavíme, až budeme mít C-moc, tak pojedeme tam, odkud jsme, a tam je ta voda, tmavě modrá, no do prdele. A půjdeme se podívat. Tam, kam, kde jsem se dneska málem posral. Takže se tam půjdeme v nějakém jiném díle. Ale určitě máme co dělat, do budoucna se na to nezapomenu. Jo, aha, tak ty, ale jsi daleko. Ne, táhni. Táhni ode mě. Dobrý. Nepluj sem. On vysral malýho tchoře, teda hovno tchoře toho malýho hajzla. On se rovnou žil přímo přede mnou. Pomoc, po mě jdou dva. Ne, on je strašně rychlej. Já zalezu sem do roury. Nemůže sem, že ne? Vypadá to, že ne? On je... A, tak ne, já zdrhám pryč. A piče, mám husinu zase. A teď se mi to staklo, dobrý. Kam já zdrhám pryč, tak teď se... Nepluj se mnou, že prdele, pomoc. Rychle nahoru. Oh, dobrý, jsme v pohodě. Tak to byl nádherný příchod domů, ty vole. Takže, zařízení. Máme tady novou bojku a tady máme podmořský kluzáček. Budeme potřebovat mazivo a mazivo si vyrobíme... Jasný, zase jména chaluhy. Super. To nemáme, výborně. A potom budeme potřebovat měděný drát. To budeme potřebovat, to už máme. Máme měď, výborně. Co my máme u sebe měď, od kdy. A potom budeme potřebovat baterii a já si budu natrhat houbičky, takže moment. Já se jdu natrhat houby, a ty máme hned tady před Simon, co píčo. Nam, jdeme nahoru. Jedna baterka už se kuje, no pojď, do prdele. Říkám, jedna baterka už se kuje, no výborně. Na to se napijem, drinking time, dámy a pánové, pojďte všichni a do chatu, kurva, co mám furt s tím streamováním. Napište do komentářů hashtag drinking time. Výborně, už natáčíme 20 minut. No nic.
Takže teď co budeme ještě potřebovat? Budeme potřebovat jedno to mazivo. Já jsem strašně líná prdel tam chodit, ale nemám jedno tady. Jo! Já jsem tak jak, já jsem jak dobrý, já to mám úplně nádherně připravený tady u sebe. Já jsem legit normálně. A pojďte, 9-9, to je pro mě dokonalý moment. Máme podmořský kluzáček, yes! Podmořský kluzáček, tak se mi to líbí. No nic, budeme si muset do... Oh, to kam, ti píčo, ten se blízka. Já jsem naházím teda titan, aby se neřeklo. Ale budeme si muset ještě zároveň vyrobit, aby se neřeklo, jo, tohleto. Protože, nejen, že to je dobrý úsporný prostor, ale... Mám už kurva přeplněnej ten svůj. Dva křemeny, tak si děláš... Prdel, dva křemeny, kurva, když to je tak... Aha, my máme dva křemeny, jo, výborně. Tak se mi to líbí. Tak, jdeme dolů a jdeme si sem dát naše... Ježíš, to jsem nechtěl. Jo, to jsme takhle měli udělat. Tak, a jdeme si sem naházet křemen, tohle. To se nechám u sebe. Ne, tohle vyhodím. Kurva, kolik toho bordelu mám? Proč jsem to sežral? Konzumovat, výborně. No, pičo, ono to je tady dole. Já jsem si myslel, že to zmizelo. No nic, já si tady, jo, přišel nám by the way novej komunikátor, nějaká nová zpráva. No. Co to je? Sunbeam, kocha. We're now en route to your location. Přesně jsou do píče teď. Sunbeam out. What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. Proč to dosekal kokot? Right, but so are all the others. Další! Kámo, zrovna jsem to vyplul a zrovna další nám přišlo. Rádio. Z kavárny, vole! Tam volá týpek z kavárny, vole! A proč dám nezavolat pomoc? Kurva! Nestaňte nás osud, když už stejně budete mrtví, proč bych tam kurva chodil? Ale tak proč nemáme aspoň co dělat? Teda doufám, že máme tady nějaký ten... Jo, tamhle, no, do píč... No tak počkej, rovno využijeme náš kluzáček! Haha, vole! Tak moment, neměl jsem toho víc. Jo, výber, no přesně tak. Tak, a pleme tury. Kámo, to je jinak rychlý. Ono to umí svítit. Hovno. Ono to umí svítit. Tak to si nebudem čerpat ještě. Počkej, já si vypnout jsem řekl. Tak, výborně. Kámo, to je tak super. A nelíbí se mi, v jakém jsme biomu, protože... Tady se mi zdá, že na mě zařvala sama matka příroda do píči. Jo, dobrý, to je jenom plavoucí ostrov. Kurva, jsem se lek. O, jsem tady. Oho, hele, nejsme v tom biomu, kde jsme minule potřebovali tu hovno zrcadlo, hrzečku. Jo, jsme? Tak, už jsem tady, no vidíš, vole, oni zrovna teď mi poslali zprávu a zrovna umřeli, no tak se děláš prdel. Nádherný, a co tady mám jako kurva dělat, to když tady nic pro mě není, mám jako jenom objevit, nebo co? Mně se líbí, jak ta 17 je napsaná růžově. To je nádherný, to je very nice, za to mají jedničku potrženou. No nic, ne, nic tady není, jak, hele, já se oskenu. Normální, no mentálně už super, ne, ale, no, zdravotně určitě. Takže. Když už jsme teda tady a získali jsme od toho úplný hovno, já se ještě podívám teda do... Tabem do teda co? To je den 6? Kurva ne, já jsem to zapnul, už to nejde vypnout. Ale já budu rád, že se dostanu pryč, já jsem na ten příběh upřímně nějak... Bioreaktor. Co to je? Co to je? Jaká mrtka? Au? Můj prdel nebude nikdo okusovat, co ti říkám, vole. Nech mě žít. A kurva, mám dost kyslíku. Rech nahoru. Pluj. Dělej. Pluj. 3% nula. Kurva, jo dobrý, přišel jsem tam. Tak dobrý, jsme nahoře. No, vyplej tu vodu, no jo, hodný kluk. Tak, a jdeme rychle k těm troskám, protože tady jsme nesli... Hovno, tady jsme našli těch 10 sea minulý video. Ne.
Kurva, mě už dochází voda. Za chvilku musíme co nej... Kámo, mě vždycky ty výpravy chtějí zabíjet. Já vždycky, když jdu na nějakou výpravu, po každý zemřu na to, že nemám nějaký posraný tekutiny. Ta hra mě nemá. Proč? Ach jo. Ach jo. Tady nic není a my už jsme tady byli, kurva drát. O, co to je? Fragment monitorové, ale to už máme, vole, proč to sbírám? No, jezdím do prdele, ale tady někde by mohl být přece řezačka, co? A, není, kurva, kde by mohla být řezačka? Proč už říkám zrcadla, vole? Co s tím zrcadlem už? Ale, tady nic není. Tady taky nic není. Kurva, kde... Oh, on toho malýho parkanta neknoknul, vole, kousnul. To je smrt. Co to je? Hala, monitorovací místo, tak jdi do prdele. Tady je nějaká sůl. Jo, výborně. Oh, tady je lítací ostrov. Hele, nebyl tady náhodou někde ten tajný vstup do toho biomu? Já vím, jo, tady to je jeskyně. Jo. Tam půjdeme v příštím díle. Nebo, hovno, v příštím díle. V nějakým díle, až budeme mít pořádnou výbavičku. A já chci hlavně ten ohnivej nůž. Já chci ten ohnivej nůž, co měl Smusa. Kurva. Oh, jak vysoko jsem vyletěl! Pičo, já jsem levitoval. Lul. No nic, no jezdící v ostrově tady, hele. No nic, měli bychom co nejrychleji se doplout domů, protože... potřebujeme vodu, přesně tak. Hned vám to došlo, že? Jo, to se úplně... Ah! Ne, zase ten ne, to je ten zmrt, co se minule rozmnožil. Nahoru, dělej! Nahoru! Dobrý, uf. Oh, ty vole, abych se chvilku neporodil já do prdele. Tak, no nic, tady máme nějakou novou výbavičku. Ne, nemáme, výborně. A potřebujeme vodu, a já nemám žádnou vodu. Co? Tady je nějaká voda. Tak si já si vypiju, děkuji. No, ty vole, toho mi moc nedalo. Jsem naštvan. Ok, já si sem dám nějaký věci zase. Vypál to, vypál z něj tu vodu. jak se z ní může stát flaška, kurva? No to nevadí, to nás vůbec nezajímá. Teďko je důležitý si nějakou tu vodu vyfiltrovat z ní. Což znamená, že teďko už máme všechny vodičky. No a máme skoro 100%, no tak táhníme, no má si kvalita sama. Ok, tohle si přesuneme a tohle si hned sežerem. Doplníme hápka. Prakondom. Co? A ještě si bychom mohli udělat to světlo, ale já nechci s tím stříbrem nějak patlat, protože to stříbro bylo kurva drahý najít. Ale zase mi to světlo potřebujeme, což je ještě víc píčí. Spíš ta řezačka, kurva. Konstruktor, kurva, já chci řezačku. Tady není. Proč? No nic. Vyrobíme se ještě to světlo teda, aby se neřeklo. Takže vezmeme dva. Tady, jo, sklo si vyrobíme teda. Sklo máme, výborně. A potřebujeme udělat baterii, aby potřebujeme měděnou rudu a, jo, výborně. Normálně jsme museli obětovat, ale tak obětovala se pro tým aspoň. Haha, ale moment. Jo, potřebujeme houbičky dvě. Hovno, jednu. Jo, jednu. Co to bylo? Co to bylo? Dobrý, nic, to nebylo, to bylo jenom... To mi jenom křupla kost. Tak, a teď se omlouvám, jsem byl strašně blízko tomu mikrofonu. Takže, uděláme si baterku. Máme baterku a strčíme to do baterky. A máme svítilnu, výborně. Haha, máme svítilnu. Uje. Ok, místo toho si to dáme. Místo toho navigátora. Tahni. Říkám, pš, tahni jsem řek. A svítilnu tam dej. Svítilnu. Dámy a pánové, jelikož teď je noc, tak si jdeme vyzkoušet naši baterku, takže zajedeme někam do prdele, kde v té prdeli tma, jak nevím, nechci říkat v čem. Oh, tady je tma. Ne, ne, to je ten srač. Zdrej, jeď. Bum, milý bum. Ne, tady je další. Ne, zdrej. Tak teď jsem přišel o paní stvě, to co? Málo mě to odpanilo. Kámo, tak ta baterka jinak svítí. Jenom strašně nakřivo. Do prdele. No, dámy a pánové, už nevidíte. No nic, pro dnešní díl to bude všechno. Doufám, že jste si užili díl a... Uvidíme se v příštím díle, kde využijeme trošku víc tady tu ten náš kluzáček, protože se video... Oh,
Dobrý, teď jsem se posral. Že se vydáme na nějaký větší proskoumávání, kde jsme ještě nebyli. A nebo si postavíme Seamod, víte co, postavíme si ten Seamod a půjdeme to někam kurva proskoumat příští díl. Protože to je všechno, díky, že jste koukali a zatím čus.